Super. Tak už nám běží odpočet 10 vteřin. A začíná nám zápas. Druhý dnešního dne, STRV proti týmu Evocode. Měl by to následovat knife round, takže se tak stane. Takže u chvíli by se nám tady měl rozběhnout a hráči se tady budou zase nožovat o tu první stranu, na které budou začínat. Tým Evocode asi nemají vůbec šajna kam běžet jako na nože, protože běží na mid. Na Miráži se hraje u nože, teda na Ačku, ale OK. Tady si na sebe hráči zamávají ze shortu z konektoru. Řeknou si ahoj, my jsme tady, vy jste tam, super, jdeme po sobě a... Jako, hoši, máme hodinu. Se podíváte na hru, 59 minut, 30 vteřin, jo, můžete tady klidně hodinu běhat, je to úplně v pohodě. Žádný problém, můžete se tu nahánět po celé mapě, je to na vás. Takovýhle scénář nás ale... čeká jenom na... určitých platformách naší československé scény. Na některých herních portálech tady to takhle nebude. No a STRV vyhrávají nože a měli by teda dost pravděpodobně zůstat na counterteroristické straně. Tak se také děje samozřejmě. Kdo by chtěl začínat za teroristy na Miráži? Jej. No a s touhletou menší výhodou budou teda STRV bojovat na celé následující mapě. Ještě čekáme na další signály. To, že jsou týmy připraveny. Máme tam ready jenom od týmu Evocode, STRV pořád. No a ne napřed svoje ready, teď už konečně. No a zápas. Tam samou chvíli začne společně s prvním pistol roundem, který nás tu bude čekat na zahájení. Jak jsem říkal, Evocode za té. Zajímá mě, jakou strategii se tu zvolí, jestli půjdou rychleji, třeba vyběhnout Bčko, nebo jestli půjdou pomaleji. Je tam jeden smoke, uvidíme, jak ho H420 využije. Jestli půjde třeba, zjistíme podle prvních kroků. OK, docela zajímavý smoke. Mě zajímá, jako kam dopadl, upřímně mě to hrozně zajímá, já se tam musím doletět. Jestli je to do okna, tak... aha, to nebyl smoke. Dobře, jdu zpátky. Byl to jenom decoy, dobře, hlzenej na top mid, nebo na... no, na mid. A útok nám tedy míří náčkový site. Je to Gary, který tady první hraje okolo toho smoku, získává tam otevíračku, snaží se tady ještě najít plantera bomby, ale neúspěšně. Hello, I am Wu. Okamžitě vrací kill na zpátek, přichází sem dobré héčko, Toxin navíc jedním killem, stejně taky PTSM. A hello IMV, tady jde pro ty píky, získává i druhý a třetí kill v tomhletom kole. Odlehčuje tak situaci pro tým Evocode a zůstává nám tu poslední James, proti němu je dvojice silně najtovaných hráčů, což znamená, že by to pár hitů do těla měla vyřešit. A 420 je navíc jenom bez armoru, znamená, že tam by měli stačit pár... měl stačit hit nebo dva. No ale stejně, ten defuse kit tady chybí, James ho sice vezme ze země, ale bohužel tohle to už nestíhá defuzovat. No a Evocode si úspěšně berou první pistolkové kolo, s tím taky samozřejmě spoustu peněz, které teď můžou investovat do zbraní, do granátů. A máme tu rovnou dvě vrtačky. Jednoho Galila MP5, což je nejnovější zbraně přidaná do hry, ale samozřejmě taky už je tady nějaký ten pátek s námi. No a jeden Kalach u Hello IMV. Hello IMV tam získal hned 3 killy, což znamená, že měl k dispozici víc financí než spoluhráči. Díky tomu si právě mohl dovolit tuhle tu zbraň. Podívejte se, jak rychle to tady Evocode rozbíhají. Split na Bčový side, dva hráči přes short. Dvojice už taky putuje skrze Bčové apartmány. Froggy, který první otevřel, ale Thunderbolt společně s PTSem. Okamžitě vzdorují H420, tady získá jeden kill, stejně taky MCXRD. Zajímavý Nicky. Který tu máme na serveru.
To vždycky potěší komentátora, když jsou tady samý písmenka a čísílka v nikách. Ale tak nějak to snad přežiju. A hello, I am Wu. Je tady s tím AKčkem v klačové situaci, píkuje na defusera bomby, získává tam ten kill. Nemusel to challengeovat tak dlouho, ale stejně moc životu nestratil. Gary nedrží ten defuse. Hello, I am Wu to půjde píkovat a připíše si ten poslední frag v tomhletom kole. Krásná hlava, která tam padla na Garyho a 2-0. Evocode. Nenechávají STRV příležitost vyrovnat průběh tohoto zápasu. Ač to vypadalo všelijak, dostalo se to do stavu 2 versus 1. Do stavu, kde counterteroristi mohli získat jednoduchý kill. A tohle to je krásně nacvičená taktika. Ten smoke akorát dopadl trošku dál, než by měl, protože takhle neodsmoukuje konektor. Ale letí až příliš daleko, což znamená, že si na to hráči budou muset dát pozor, ale je to ten jasný bečkový split smoke a o to se zase hráči snaží v tomhletom kole. Už progresují skrze ten short na side. James tak utekl hrobníkovi z lopaty, ale PTSM stále přežívá v těch apartmánech. Byl tam pouze jeden hráč, což znamená jediné. Rychle se tam osidl sám. No a není tam nikdo, kdo by byl schopný ho refragnout, díky tomu PTSM vezme toho kalacha, může tam ještě zlobit hráče dozad. Hello, I am Wu tady zabírá dost dobrou pozici, ze které může začít čistit, ale to se mu nedaří, Thunderbolt. Získává rychle jeho hlavu, PTSM už přichází dozad. Froggy odhalený na té pozici na autě, získává dva killy. Gary ale okamžitě bere toho kalacha do svých rukou a teďka spotuje posledního hráče. Tapuje, ale pořád ne usmrtit háč 420. Já si připadám, jak kdybych mluvil o nějakém robotovi. A 420, normálně robot s umělou inteligencí. To se nám docela hodí do prostředí tady těchto těch firem, kde se v podstatě všechny zaobývají oborem IT. Ale stejně je to dost vtipný. No, STRV berou úspěšně ten první bod do tabulky a teď se budou muset poprat s tím formujícím se útokem na Ačkový site. Je tu připravený Gary, má tady ještě podporu od Toxina, který to hraje ze schodu, ale stará se taky o konektor, snaží se Thunderboltovi jistit ten underpass, aby tam na něj nikdo nevylezl a nepřekvapil ho tam. Ale víme, že ten útok, jak jsem říkal, formuje se před Ačkovým sitem, hráči se tu připraví. Mají ale pouze pistolky, což znamená, že hlavní mise v tomhletom kole je položit bombu. Nebudou to mít ale snadné. Je tam jeden smoke v sajtu. Thunderbolt, který tady začíná úřadovat s AWPčkem. První kill tam padnul, druhou střelu ale netrefil, tu třetí, ale ano. Radši se dostávají do sajtu. Bomba je teďka dropnutá, rychle tam získal jeden kill. Stále přežívá jako jeden ze dvou posledních hráčů. Dokonce už sbírá i triple a srovnává nám situaci na 2 versus 2 PTSM. Teď vychází z jungle, pořád je tu ještě James, který se kouká do stěny na midu, nevím proč. No ale připojí se kill spoluhráči, společně se budou chtít dostat zpátky do toho sajtu. Hello, I am Wu tam musí sbírat tu bombu v paláci, což není vůbec příjemné. James tady mezi tím odchytává rychle se, no a PTSM si poradí s posledním hráčem. Parádní clean up za 2 versus 2 situace. STRV si pojišťují to druhé kolo, srovnávají nám průběh zápasu a zase si trošičku zvyšují ten ekonomický stav, který tam drží. Pořád to samozřejmě ale není ideální. Stejně tak ani finance na straně týmu Evocode nejsou vůbec dobré. A zvlášť teď, když nám umírá H420. Tak se ta situace pro Evocode ještě víc komplikuje. Thunderbolt odsmoukovaný v kině, což znamená, že bude muset změnit svoji pozici, anebo bude vyskakovat právě z okna ven, což by nebylo příliš moudrý rozhodnutí. Froggy, který tady postupuje až k té židli, James, který mu tam nasázel pár střel do hrudníku. Nechal mu 55 životů, PTSM dále dozad, podívejte se na jeho pozici, může tady překvapit rychle se, to se mu daří, sbírá ten kill, 5 versus 3 zvyšuje to vedení v rámci pátého kola.
Evo Code se teď budou muset poradit pouze ve třech hráčích. Hello AMV by tady mohl každou chvíli boostovat svého spoluhráče do okna. Nakonec to bude on, který se tam podívá. Láskou, jestli si tohleto hráči pohlídají. Thunderbolt tam koukal do toho smoku. Nehituje sice první střelu, ale to vůbec nevadí. Je tam Toxin, který mu okamžitě pomůže. Hned se dvěmi protihráči a MCXRD. Jako poslední, taktéž vůbec nic nevymyslí. 3-2. STRV se ujmuli vedení. Navíc. Mám pocit, že to bylo clean and easy kolo, nikdo nemusí překupovat. Což je dost dobrá zpráva pro banku counterteroristického týmu. Naopak, tým Evocode na druhé straně nemají vůbec žádné zbraně, pouze P250, jeden Deagle. A řeší to plným defaultem. Bomba je v tuto chvíli předáčkovým sitem. Stejně taky dvojice hráčů. Ta zbylá trojice teroristů teď vyčkává před tím sitem Bčkovým, s tím, že jeden se pomalu a listě plíží podle zem a bude se tady snažit třeba překvapit Thunderbola nějakým rychlým píkem do toho okna, že mu tam vystrčí hlavu. No ale bohužel teďka byl odhalený tím skokem, Thunderbolt na to rychle reaguje, pálí mu tam ten výstup z podlezu. Ještě se k němu přidává i Toxin, který mu to tam bude držet z konektoru. A podívejte se na to, bomba nám rotuje přes té spawn, bude se přidávat k jeho spoluhráčům. Gary mezi tím vypíná veškeré hrozby na před Ačkovým plentem. Jediný, kdo tam dělal nějaké ty problémy, škodil, byl Froggy. No a teďka se nám tady už rozbíhá ten útok na Včkový side. PTSM první otevírá na té obraně. Tam o chvíli by si mohl připsat i druhý kill, to se mu daří. No a poslední dvojice rychle společně s Hello IMV budou muset najít cestu ven z těch apartmánů. Thunderbolt už ji našel za rychlise. Má Toxin, ten bude mít snadnou práci při uzavírání toho šestého kola. 4-2. STRV zatím působí, zatím tady za tu kontraturistickou stranu velice silně. Thunderbolt hituje své střely, úspěšně otevírá. Ale nesmíme zapomenout na to, že to předchozí kolo, které jsme mohli sledovat, tak bylo pouze Echo podání týmu Evocode. A v tomhletom kole to bude konečně plný nákup a AVPčko, které hned takhle ze začátku zužitkoval H420. Takhle bychom to taky mohli číst, ten nick H420. Co myslíte? H420 nebo H420? A když už říkám 420, tak bych mohl říkat H, že? H420. To je dilema. To je dilema, jak přečíst nick tohle toho hráče. H420 nám už umírá. No a ten útok na Bčkový site, chtěl jsem říct, že je úspěšný, jelikož se hráči dostali do situace 3 versus 2, ne ale nadlouho. Gary zůstává poslední proti MCXRD. Tohle to jsou fakt jazykolamy, proč si lidi volí takovýhle nicky, já to nemám rád, dejte to pryč. Tohle se mi nelíbí. No. Asi bych měl přestat řešit nicky a měl bych začít řešit to, že STRV opět zvyšují ten náskok, který tady mají. A pokud už ztrácí rovnou 3 kola a zase si to namířili s těmi 4 kalachy jednou MP5 před Ačkový bombsite Gary, který si tady bude chtít zastřílet právě s tou svojí zbraní. Za counterteroristy zvednuté AKčko je strašně silná zbraň. Zdečka se s ním pak cítí mnohem líp. Můžou přece jenom dávat ty jedničky. AKčko je právě zbraň, kterou 99,9% hráčů preferuje. Což znamená, že se s ní Gary bude cítit určitě komfortně a bude schopný tam rozdat nějaké krásné hlavy. Otázkou je, kolik jich rozdá, protože jakmile se na něj... ...rozběhnou... ...hráči týmu Evocode jako lavina, třeba ve čtyřech nebo v pěti, tak to bude mít velice náročné. Netrefuje vůbec nic, chytal tam nepříjemný flash, dokázal si poradit s H420, ještě tam flikuje zase zpátky, dokázal získat i druhý kill. Parádní follow-up, který tam od něj přišel MCXRD, ale okamžitě
Refraguje, ale stále je to početní výhoda na straně týmu STRV. Hello IMV měl předmířeno ne úplně nejlíp, ale stejně dokáže vzít ten jeden kill a MC se ne a ne zastavit. Ani Toxin na něj stačit nebude. Na poslední James. No, předposlední James se ještě odevzdal. Odevzdal svůj život hráči MC. No a Thunderbolt s tím AWPčkem, nahitovaný na 12 životů, volí ústup. Podrží se to vypo do následujícího kola a Evokous tedy můžou slavit vítězství v 8. kole. Úspěšně jim teď bude svítit trojka ve scoreboardu. No ale stejně ty finance nejsou. Nějak moc dobré. Ani na counterteroristické straně, ani samozřejmě na té teroristické. HC teďka si samozřejmě dokoupí stejně tak i teráci, ale pořád. Těch granátů tam není nějak moc. A pro Evokout určitě ne dostatek, aby si tady mohli na mapě dělat cokoliv budou chtít. Přichází tam smoke na top mid docela, ale zvláštní. Tohle je zase ten totiž smoke, který má zabezpečit postup na shorty, když vlastně vůbec neodsmokuje konektor, když se podíváme na to, co tady vidí Toxin, tak on v podstatě tady vidí na celý catwalk, kde by hráči mohli probíhat, naštěstí tam to dále neprobíhají a zatím se zdržují na top minu za těma krabicema. Je tam ale bomba, takže pokud by se Toxinovi podařilo vypnout toho hráče s bombou, tak by nejenom, že získá důležitou informaci, ale taky tam právě tu C4 dropne a to by mohlo být ještě velkým problémem pro tým Evokout, tak se ale neděje. Náš Bomberman MC rychle stahuje za svým týmem do baráku před Bčkový site. No a ve čtyřech se pravděpodobně budou snažit ten site dobíjet. PTSM je tady připravený, jump spotuje, má připravený molotov, který tam bude chtít házet. No a teď už mu tam lítají granáty, smoky a flashe, on okamžitě reaguje dobře těmi granáty a tohle to je parádní hold. Teď ještě, aby tady rozdal nějaké ty fragy, má tam Jamese, který je ale odsmoukovaný. Takže mu tady moc nepomůže, správná volba by v tuhletu chvíli byla asi proběhnout přes ten smoke. On ale nevolí tuhletu variantu a nechává tady PTSM a samotného. Toxin se k němu ale přidává a James právě společně s Toxinem si tohleto rozdají a je to clean and easy kolo v podání týmu STRV. Jednoduchá prácečka, kterou jsme tu mohli vidět. Precizní obrana Bčkového sajtu. Nikdo z hráčů neprošel až dolů. A kdo tedy se vyskočil z toho okna, tak šel velice rychle k zemi. Opět plný nákup. Chtěl jsem říct na obou dvou stranách. Minimálně na té counterteroristické straně tomu tak je. U týmu Evokout to není nejlepší, ale tak přibližuje se to. Jsou tam samozřejmě ty dvě SMGčka, MAC 10, vrtačka a UMPčko. Granátů tam taky není úplně příliš. Není jich tam určitě tolik, kolik by si hráči představovali, ale tak je to stačí. Vidíme hned 40 hráčů, kteří se chystají nějaký ten rozhoz granátů přes rampu na Ačkový site. To se děje právě teď. 420, který tam získal jeden kill. Hned potom ale okamžitě umírá. No ale zároveň s ním umírá taky obrana Ačkového sajtu. Froggy, který se tady dostává na pozici na té lavičce, MC tady flankuje z midu, odchytává Jamese, Toxin se teď musí dát pozor na spoustu pozicí zároveň, nevidí tam ale Froggyho napravo na té lavičce, Thunderbolt, který tady z CTčka ještě dělá a rozdává neskutečný damage. PTSM se k němu pokusil přidat dozad, ale neúspěšně. Thunderbolt bere ten devkit a bude se to tady snažit defusnout ve smoku a neříkejte mi, že se mu tohle to podaří, Ninja. A nakonec to zvládá STRV se 7. bodem, hráči se tady snaží umnožovat. A bude to Froggy, kterému nůž bude sekat přesněji. Ale na to kolo to bohužel nestačilo. No a STRV se 7. bodem a taktéž s double up setupem. Není to pouze Thunderbolt, kdo drží to vypo. V tomhletom roundu se k němu přidal i Gary, který ho bude hrát právě z tiketu. Kouká se na rampu a trefuje tam taky tu úvodní střelu. Thunderbolt se k němu navíc přidává, dva rychlé openy.
padají ve prospěch týmu STRV a tuhle tu výhodu si hráče musí podržet, nesmí zaváhat a mělo by to být jasné kolo. Které si tady můžou připsat. Bomba zatím neví moc kam jde asi, protože právě jeden z hráčů se nám teďka chce ukázat na midu. Gary tady ještě poslal legshot na MCho. Ještě tím háčkem Uber na pouhé 3 životy, ten tam pořád přežijí, ale na tom Tetrisu. Thunderbolt nám tu byl mezi tím upálený, fokně. Docela unlucky. No a James tady může snažit to zvrátit. Špatný smoke, který přišel na short. Škoda, že tam James nejde agresivně proti tomu. On si naopak sám zapálil tu příchodovou cestu. Toxin, který se tady může zastřílet, ale neúspěšně. Rychlis ho zvládá rychle popravit. Gary tu ještě pořád přežívá na CTčku. Tak si dokázal poradit. Hello, AMV. No a Gary pořád žije, pořád zdržuje ten progres týmového koutu do sajtu, ale podívejte se na pozici Rychlise, který tady jde Gary mu dozad. Snaží se ho odchytit, ale neúspěšně misuje tam ty střely, možná mohl být trpělivější. A tohleto nakonec bude dost pravděpodobně evo kout stát kolo, jelikož Gary, který díky téhleté chybě ještě přežil, sbírá i ten poslední kill. No a osmé kolo je tedy na světě, STRV vyhrávají první polovinu za Counter Zero Disty. A Evocode, kteří v současné chvíli vevodí tabulce firemní eSport ligy, tak zatím nemůžou najít klíč k těm sajtům, který by fungoval proti bránícímu týmu STRV. Gary, který teď bude mít zase těžkou práci při obraně Ačkového sajtu, pouští tam spray, tepuje proti Frogimu, nakonec úspěšně získává ten jeden kill, spotuje tam ještě H420 na Tetrisu, zabíjí ale mezi tím MCho a teď si může připsat i další kill, bohužel na tohle to už nemá náboj a nakonec to bude James, který ho odpálí. Radši postupují dál do sajtu, je to Rychlix, který tam sbírá killy a ty fragy opravdu padají na všechny strany, stejně tak jako mrtvé těla hráčů. Hello AMV tady zůstává poslední v klačové situaci, ale na tohle vyplýtval až příliš nábojů. A deváté kolo. Budou schopní STRV vzít bez větších problémů. A Evocode stále. Pouze se třemi koly. No, další takový úplně neujasněný nákup z jejich strany, nevím, o co se úplně snaží, vidíme tam tři AKčka, jeden Deagle a ČZ-u. Takže prostě hráči asi úplně neřekli jistě, co budou chtít dělat. Nebo jestli budou útočit na Bčkový site, tak to budou hrát prostě na úplně, že AKčka běží dopředu jako první a pokusí se to prostě otevřít. Jestli se to podaří, nepodaří, to zůstává jedním velkým otázníkem a zatím se to daří, H420. Vymazal BTSMA z mapy. Navíc se teďka Hello AMV může chopit tahleté M4 Frogy, který je schopný navázat na práci svého spoluhráče. Navíc se k ním ještě přidává Rychlis na party. No a 4 versus 2 budou teď bránit položenou bombu na Bčkovém sajtu. Gary dává Rychlisovi ale stopku. Thunderbolt, který tady vyskočil skrz to okno, tak byl rychle ukončený MCM. Gary vybíhá rychle z marketu. Nachází tady jednoho hráče, no ale Hello AMV, jak by smet. Nachází právě Garyho do toho smoku a Evocode s tímhletím zvláštním nákupem pojišťují čtvrté kolo na svoji stranu tabulky právě na Bčkovém sajtu a s tímhletím rychlým postupem, takovouhle agresí a troufnu si říct, že především díky tomu kvalitnímu openu od H420. Tentokrát ale nedrží v rukou Kalacha, ale je to AWPčko, snaží se tam odchytit někoho z hráčů, je to Thunderbolt, který se tam hodil docela zvláštní smoke pod to okno, pokud to samozřejmě nebyl misnutý špatně hozený smoke od teroristů. Uvidíme, jestli tam hráči budou Thunderbola čekat. Přece jenom jsou to jenom pistolky, což znamená, že by měli být připravení na nějaké agresivnější playe, puše nebo staky od CTček. No ale Froggy tohle to nečekal, Thunderbolt se tady chopí toho AKčka. Ještě navíc přežívá, nedostal ani tech. Utíká přes ten underpass trošku bolzy s nožem, ale zatím to zvládá, posílá tam spray přes smoke.
Nahituje Hello AMV na 46 životů, mezi tím Toxin přichází dozad, získává 1 kill, MC XRD, ale vrací úder hned s doublem. No ale moc dlouho nepřežije. Thunderbolt si přivěsuje taktéž druhý kill v tomhletom kole. A rychle se tu poslední, kouká se na tu dropnutou bombu na Bčkovém siteu, spotuje tam Jamese, sprejuje a jakž takž. Tam nakonec ukočíroval ten sprej a úspěšně teda trefuje Jamesovu hlavu, musí ale tu bombu zvednout a musí ještě položit, navíc dokáže trefit je Thunderballovou hlavu a bude ji pokládat na safe pozici. Poslední hráč PTSM přichází ze shortu, ale podívejte si na ty životy, Rychlis na jednom HPčku. Tohleto ho momentálně vůbec nefavorizuje, tenhle ten Molotov je dost zvláštní od PTSM, ale taky se dá, ale díky tomu rychle zví, na jaké pozici se PTSM teď nachází. Samozřejmě, on volkuje, nemá ale defuse kit, což znamená, že by se měl trošičku ponáhlit v tomhletom kole, jinak to nestihne, myslím, že tady rychle se musel vidět, a taky, že ho vidí, hledá tady chvíli bombu. A ten čas na zneškodnění bomby by tu měl teda být, ale nejsem si úplně jistý, jestli to stíhá, uvidíme na ty poslední vteřiny, no bude to těsný. Nakonec je zvládná defusnout včas. A je tam tedy dvojciferné číslo. Modře napsané, je nahoře. 10. vyhrané kolo pro STRV a krásně zvládnutá první polovina, kterou nám tu ukazují. Elocode s pouhými 4 body. V posledním kole samozřejmě nemají na výběr, šli do nákupu. Nějaké granáty, které si tam dovolili, ale na nějaký extra počet právě smoků, heček a těchto těch věcí, tak úplně finance neměli. Moc krásná naváděná raketa od PTSM, kterou tam hodil hned dvěma hráčům pod nohy, ještě to tam zapálí a dobře vytušil, že by se tam mohl vydat ten útok, nebo minimálně Evocode tohleto měli v plánu. Bohužel tyhle ty granáty zapříčinili o to, že Evocode ten plán přehodnotili a zvolili teda rotaci před áčkový site. Tady je zase připravený Gary s Augem, Chameleonem se tady Gary maskuje na tiketu a bude doufat, že si ho tady hráči nevšimnou. Froggy ho ale spotuje rychle. A víc teďka už není žádný smoke, žádný molotov, který by tam mohl přijít. Přichází pouze jeden na to do paláce. Z paláce bude vybíhat jenom jeden hráč. A celé je to na Garym, jak podrží tu rampu a parádní práce v jeho podání. Dva rychlé killy, Toxin, který mu tam ještě pomůže. Nechávají poslední dvojici H420 a MC ho, který teď píkuje z paláce. Získává tam jeden kill H420 z midu taktéž. No ale utíká mu tady dozad PTSM a 420 tohleto ví, navíc tady schytává damage právě přes to dřevo. Toxin ukončí jeho život a zůstává nám tu poslední MC. Ten zrotoval z paláce na rampu, má ale 20 vteřin, za pomocí kterých musí zvednout bombu, dostat se do siteu, zabít tady všechny hráče. A na tohle čas není a navíc nemá ani ty životy. 11-4. Nám tu končí první polovina tohoto zápasu. No a já jenom doufám, že neuvidíme stejné problémy, jako jsme viděli v tom předchozím zápase, a že STRV předvedou dominanci za tu druhou polovinu. Samozřejmě je možné, že Evocode sedne ta CT strana o něco málo lépe a zase to budou naopak oni, kteří začnou vyhrávat ty kola a mohli by se klidně rozjet. Samozřejmě tenhle ten scénář je klidně reálný. Ovšem, samozřejmě ale rozhodne to pistolkové kolo, které je na cestě. Především druhé pistolkové kolo bývá tím nejvíc klíčovějším momentem v každém zápase. Protože třeba teď může rozhodnout o tom, jestli STRV se přiblíží vážně na centimetry tomu uzavření mapy Mirage, a nebo to budou Evocode, kteří jim v tom zabrání a třeba ještě dostanou svoje motory trošičku do chodu a budou tedy schopni vyhrát pár dalších kol. Je to H420 z týmu Evocode, který tady otevírá
se dvěmi krásnými killy. Ještě se k němu chce přidat i rychlý ze shortu, zatím ale neúspěšně, dokonce tam střílí na svého spoluhráče a 420 pokračuje se třetím killem. Byl to pokus o rychlý rush z underpassu přes konektor na háčkový site, ale bohužel byl rychle poslaný k zemi právě těmito třemi rychlými killy. No a to nám znamená jediné, ta zbylá dvojice, James společně s PTSMem si to zamířili na top mid, kde budou s těmi Glocky chtít dobíjet mapu. To nebudou mít ale vůbec snadné, i když rychle tady schytal spoustu zásahů, tak kill z toho stále pro STRV nebude a ti teďka ještě čekají na ten první v tom pistol roundu. Ani Jamesovi se tady nedaří moc trefovat tu hlavu. Hlavně hrají na hrozně dalekou vzdálenost s těma Glockama a tady budou mít USPčka strašnou výhodu. No to zatím ale hráčům nevadí. Teďka si to zase rozmysleli a z midu se stahují. Hello, I'm Wu tady pořád kouká do apartmánu, i když to tam Froggy nebo kdo vypušoval. Rychlis vypušoval, nebo MC. To je jedno. Froggy nám tu přežívá na CTčku, ne na dlouho, získal tam jeden kill. Aha, 420, kdo jiný by to mohl být? Aby si připsal ten poslední kill v pistol roundu. A Evocode, ještě neříkají svá poslední slova, připisují si krásnou pětku do tabulky a berou spoustu SMGček. Stejnou taktiku ale volí STRV a tímhletím nákupem by mohli překvapit. Vypadá to na rychlý rush Bčkového sajtu podle toho, kam se teďka hráči rozbíhají. Zpomalili ten postup. Ale hlavně je tady Hello I'm Wu, který si získá jeden kill, možná dva killy, pokud se tam STRV nepodívají včas. Ale měl by tady přijít refrak a taky, že přijde nic víc než ten jeden kill. Hello I'm Wu nevykřeše z tohletoho kola. James navíc pokračuje hned doublem. No a teďka může jít klidně dál do té kitchny. Tady tohleto ale Froggy čekal, odchytil tady Thunderball a 420. Zase je to on, který vyskakuje z toho marketu, teďka je to Toxin, který si tady získá hned dva rychlé killy z P250, možná tam spotnul jednoho z hráčů, pořád ale nemá pořádnou zbraň. Jenom P250, se kterou tady hraje, nablízko se snaží trefit tu hlavu. A tohleto byl, dámy a pánové, parádní jedna versus tři klač, který tu Toxin předvedl. No a Evocode, tohleto bude strašně mrzet, protože oni byli tak blízko k tomu, aby získali to šesté kolo. 3-1 situace, stačilo si to jenom podržet. Ale bohužel Toxin je všechny povypínal za pomocí té pistolky. A STRV zase dávají Evocode včas stopku a nedovolují žádný comeback, který by případně mohl přijít. No, CTčka zase pouze v pistolkách, 2 5 and 7, ty se nevidí zase tak často, minimálně na té pro scéně, tak ty 5 and 7 nehrajou tolik jako třeba ČZ-ty. Když ČZ-ta byla hrozně overpowered, tak dostala spoustu nerfů a takže 5 and 7 se hraje o něco málo zase víc, ale pořád bych řekl, že je to tak 80-20%. A pak v tomto zápase máme hned dva zástupce, kteří preferují tuhletu zbraně, nebo je to droplá pistolka samozřejmě. První hráč z týmu STRV je na zemi. Teď se k němu přidá i druhý. U toho protějšího týmu je to MCAH420, kteří už si v tomhletom kole nezahrajou a STRV navzdory tomu, s jakým nákupem šli do tohletoho kola, tak mají strašné problémy v tom získat nějaké ty killy v tomhletom kole a pořád jim spoluhráči umírají. V tu chvíli je to poslední dvojice, Toxin a Thunderball. Thunderball hitnutý na 50 životů. Navíc je tady ještě Froggy na dobré pozici s tím Kalachem, bude tady chtít překvapit, půjde asi naproti. Získává tady, nezískává nakonec ten první kill. Bude to právě Hello I'm Wu, který využil tu scoutu. A dokázal tam zastavit ten bombplant, Toxin ale musí rychle sbírat tu bombu, protože má ani ne. Za mou chvíli 10 vteřin k tomu, aby ji položil. Bude ji muset pokládat na default, tady ví, že mu nehrozí žádné nebezpečí, pokud tam Hello I'm Wu nemá třeba nějaký granát. On to hraje pomalinku. Neukazuje se nějak zbytečně, Toxiny, ale velice low, píkuje to a nehituje ty střely, stejně tak ani Hello I'm Wu.
Tohle to bude přestřelka. On hra na kočku a na myš okolo toho default boxu. A nakonec to bude právě zástupce týmu Evocode. Který získá a ukořistí ten poslední frak. V 18. kole posune nás do kola s pořadovým číslem 19. A zase na malou chvíli zabrzdil tým STRV, kteří budou muset nastoupit pouze s pistolkami, takových jak už jsme v tomto zápase viděli spoustu, a teďka si dokonce týmy ty EKA vyměnili, což znamená, že bych se vůbec nedivil, kdyby to zase vyhráli STRV, s těmi pistolkami už jsme viděli štípat a rozdávat hlavy, jednou se jim to podařilo, může to být klidně podruhé. Evocode byli schopní s tím urvat nějaké ty killy. No a tohle je přesně to, o čem jsem mluvil. První mi se to dá střela. A Thunderbolt tohle to nekompromisně trestá. Rychlá hlava, která tam padla. Gary dostane boost do okna, zvedne to Vipo. A tohle to je právě hráč, o kterém víme, že s tím AWPčkem strašně přesný. A úplně klidně by tady rychle smohl projít přes tu díru. Nebo to bude jenom tak kontrolovat, jestli se tam někdo nevydá. No ale pokud bude chtít právě on jít více dopředu, tak by ho to mohlo klidně stát život. Gary stále čeká velice pasivně na to, jestli se mu někdo neukáže v jeho hledáčku. A vypadá to, že Rychlisovi došly nervy a taky, že tam dojde. A Gary trpělivý, a kdo si počká, ten se dočká. Dropuje tam to Vipo jeho spoluhráči, utíká pryč z okna. Navíc ještě schytil tu M4, nabejtěl Frogyho na sebe, Toxin refraguje Garyho, teďka by si měl vzít tu M4, kterou tam jeho spoluhráč dropnul, a je to opět situace 3 versus 2, favorizující tým STRV. Hello IMV tady vystřelil ještě po spoluhráči, což znamená, že odhalil svoji pozici. MC tady ho začíná úřadovat proti Jamesovi. Na Thunderbola ale stačit nebude a Toxin přiběhne a vyřeší to double tapem. Jednoduchá práce a jak jsem říkal, opět je to Echo, které vyhrálo tohleto kolo. Evocode teď půjdou zase do Eka, výměna ze strany na stranu, jako sem, jako tam. A já teďka zkusím dát trošku predikci na Shadyho, teďka to zase vyhrajou Evocode, protože vyhrávají tady pouze týmy, který mají Eko. Když máte pistolky, tak vyhrajete. Uvidíme, jestli se potvrdí moje slova. Vidíme stack 3 hráčů na Ačkovém sajtu, což by mohlo STRV překvapit, protože ti vypadají, že by se právě v tomhletom kole chtěli na ten náčový site podívat. Gary, který tam jako první otevírá na příliš agresivního Frogyho, Thunderbolt tady schytal už druhou tečku z toho okna od H420. Teď ho ale odsmoukuje a bezpečně teda může stáhnout zase pryč z toho top midu, přece jenom už nemá důvod to dál challengeovat a nechce ztratit to Vipo, které tam má. No, na Ačkovém sajtu se nám zatím dějí věci. Gary, který refraguje na H420, posílá nás do situace 4 versus 3, ne ale na dlouho, tapuje ještě se třetím killem. Pojišťuje hladký průběh tohletoho kola. MC ale s AWPčkem vychází z rampy a jako poslední hráč dojde si pro ně Toxin. Je to 14. bod a to, co já jsem říkal, že vyhraje tým s Ekem, bohužel nebyla pravda. Byli to STRV, kteří zvládli proměnit tuhle tu příležitost ve 14. bod. A Evocode teď budou muset proměnit právě ten jejich nákup, který mají. Moc granátů tam není a ty určitě za counterteroristy budou chybět na nějaké to pozastavení těch útoků. Jediný smoke, jediná jakoby utilita, která mohla trošičku zbrzdit ten útok od STRV, tak byla právě teď vyhozená. Řekl bych, že minimálně ten flash byl hozený úplně zbytečně na Bčkovém sajtu. Ale Evocode, přesně teda H420, tak dokázal najít ten entry frag právě v podlezu. Thunderbolt není schopný tohleto refragnout, James je taky příliš daleko na to, aby pomstil svého spoluhráče, i když
Reháč 420 se tam pořád drží a jde dopředu, odchytává tady Thunderbola. James by měl být schopný vylézt z toho podlezu dostatečně rychle, nakonec se takhle nestane, což znamená, že ani tentokrát nepřijde defrag a H420 už v tomhletom kole udělal dostatek. Tohle tu výhodu nesmí jen tak hráči podcenit. No a nakonec to bude clean and easy kolo, 14-7. Z pohledu týmu STRV, nebo Code, se především díky těm třem killům od H420. Zvládají sebrat další kolo. No a hlavně nestrácejí u toho příliš moc mnoho zbraní, takže si můžou zase začít budovat i finance, které teď každou chvíli STRV dojdou. Stále je to situace 5 versus 5. STRV v tomhle kole hrajou dost pomalé až teďka. A tam rozhodili nějaké ty první smoky, dokonce tady odsmokuje. Odsmokují pravděpodobně Hello I Am Wu, nebo ten smok odletěl úplně někam do háje. Každopádně on je tady pořád na pozici, ze které si může solidně zastřílet, získává tam první kill, mohl by získat ten druhý, to se mu daří, poslední tu zůstává Toxin na autě, protože čtyřici hráčů v této situaci nemá nic moc co vymýšlet, tohle to hečko, bude Kobe, ne, nebude Kobe, ok, beru zpět, Toxin tady ještě vykřeše, ale aspoň jeden kill, z ničeho nic. Ale na kolo to bude málo, Evokouci se pořád nezdávají, připisují si už osmičku, posílají teroristy do Eka, vidíme tam jeden tech, stejně taky smoke v rukou Garyho. A zbytek hráčů, tedy nějaké další upgradeované pistolky, minimálně ti, kteří měli nad 2000. No a H420 pušuje pod les, zabíjí tady Jamese, musí se ale včas otočit a on se neotočil. A to je obrovská chyba, Toxin díky tomu získává ten kill, bere navíc ještě i SGčko, které jim teďka může pomoct a vyrovnaný stav na 4 versus 4. Obecně se o tom říká, že je to lepší pro Tčka. Teďka už ale ne, jelikož Froggy si tam připsal ten jeden kill a navíc je tady MC připravený, pouští tam spray, dva rychlé killy, které tam pro něj padly. No a Gary nám tu zůstává sám, bere si ale SGčko a s touhletou zbraní by mohl být ještě nebezpečný. Nemá ale armor, což znamená, že aim punch tady bude hrát velkou roli. Dostává se přes konektor. Dálkáčku slyší tady, rychle se přebíjet a tady ho jednoduše odchytí. Rychlá hlava, kterou tam poslal. Sbírá na svoje konto už třetí kill a Hello I Am Wu tam píknul ten short, Gary ho včas spotnul. A utíká, mění svoji pozici, plentne si to takhle a schová se za ten default. Uvidíme, jak se to tady Hello I Am Wu rozhodne zahrát. Jestli bude očekávat Garyho na téhle pozici, ale tohle to může být krásný highlight pro něj. Tři killy už má, pro ten čtvrtý si bude chtít jít. Hello I Am Wu nemusí čekat jeho pozici, taky že nečeká. Gary s parádním flikem trefuje jeho hlavu. No a zařizuje tak matchpoint pro tým STRV. Krásná práce, podíváme se ještě jednou do tabulky. 28 ku 14, krásné 2KD, kterým disponuje Gary, hned pod ním je Toxic, 22 ku 16. A máme celkově docela dost vyrovnanou tabulku na straně teroristů, vlastně i na kante teroristů. A tohle je moc pěkný zápas. Oproti tomu předchozímu, který byl dost jednostranný, tak teďka tu máme vyrovnané fragy. Vyrovnaný stav. A moc hladký průběh. Mně se mi líbí, jak všichni hráči hrají. Je to o poznání příjemnější na sledování, na komentování, až teda na ty niky, no. Úplně nejlepší nejsou. Máme tady robota H420, Hello I Am Wu. Potom MCXRD, že jo. Na druhé straně PTSM, ale tak to se dá všechno. Už jsem si zvykl, bohužel jsem si zvykl a zápas nám pomalu končí, ale nevadí, co se dá dělat zase příště.
Hello, AMV, tady pořád čekám vytažně se svojí P250 v těch bečkových apartmánech. Nikdo tady ale není, PTSM otevírá, mezi tím na druhé části mapy. Zůstává tady Frogy pod palácem. Molotov, který tam pořád ne a nepadnou, ty Molotovy padají někam úplně nesmyslně. Už špatně hozené, je tam sice jedno héčko, ale Frogy pořád přežívá a může tady ještě pořádně zavařit. Jo, proti hráčům. Toxin, který se dívá špatným směrem, chvíli se díval pod ten palác, ale ne na dlouho. Frogy ho odchytává dozad, získává tam i další kill, trošku s problémami. Ale nakonec se ho připíše Gary a PTSM, to bude dvojice hráčů, která nám ukončí tuhletu mapu. A 16-8, vítězí tým STRV, pokud se nemýlím, taky bronzový medailisty na GG Prague 2019. A v tuto chvíli by měli už jim také zajímat ty vrchní příčky tabulky Evocode, kteří byli doteď na prvním místě. Uvidíme tedy, jak po dnešním kole. No každopádně, dámy a pánové, to je ode mě dnes všechno z dnešního castu. Určitě, pokud jste na streamu, hoďte like na facebookovou stránku esportliga.cz. Pokud máte nějakou firmu nebo jste zaměstnaní, tak se můžete přihlásit do druhého ročníku, anebo případně můžete podpořit mě Stratio na mojí facebookové stránce StratiCS. Děkuji moc ještě jednou za sledování, že jste tady byli. Jak říkám, utíkejte sledovat sociální sítě eSport Ligy. No a uvidíme se zase za týden, příští neděli, u dalšího kola eSport Ligy pro firmy. No, to je ode mě vše a zase někdy. Ahoj, ahoj.